Dámy a pánové, naším dalším hostem je Danica Samková. Dobrý večer, paní Danica Samková je kartářka, teda kromě jiného. Ano, přesně se to vystihlo. Vy jste vystudovala co, prosím? Psychologii a sociologii na filozofické. Psychologii a sociologii, ale teďko se věnujete... Ano, tímto vedám, které jsou blízké a je vzdělené. No a já mám na vás takovou prosbu. Dnes se chci zeptat, jak jste na tom s tím předpovídáním, jak je to tak zhruba... Přesný. Ako čo? Můžu vám povedat, tak že... Jako, a, tak když se něco zeptám, nebo takhle, vy mi řekl, já nechci mě budoucnost předpovídat. To je nádherná, nemá cenu se v tom patlat, ale... já myslím... Jsme se rozesmáli, ano, co? Ano, to je fajn. Čemu vy se smějete, když je jako, no dobře, no já, tak... Já ale vidím ten váš šťastný život, tak, já vám těžko závidím. Ne, ale já si myslel, když se zeptám na něco, jak to dopadne, tak poznáme to z těch karet? Samozřejmě. Můžeme to zkusit, jo? Ano. A máte tady karty s sebou? Of course. Of course. Je vidět, že česky umíte výborně. Trošičku pokulhávám, ale... Tak. Vidíte, že se snažím. Ne, tak výborně. Co to jsou? To jsou taroky? To jsou taroty. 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 Tarok ty, je... Taroty? Tarok je karetní hra na rozdíl od tarotu. Tu? Který je... ho máme tu. Veš, který máme. Jsem začal slovensky veršovat. Ano, vám to jde. Já budu repovat slovensky. Dám si karotku, tarotu a máslo. A keď jste tu mal toho rytmusa, tak jste to musel chytit, ne? Jo, to no, já to chytil. Tak dobrý, tak si to zamíchejte. Takže máme... Připravte mi tady obrazovku. Taroty tu máme. A podle nich budeme to... Chcete se napít trošku? Ano, buďte tak láskaví, dám si vašu frnžalicu. Určitě já přemýšlím, jestli to je urážka nebo ne, asi ne. Ne. Já bych si nedovolila. A vy jste řekla frnčavicu. Frnžalicu. Frnžalicu. Taroty a frnžalica. Ano, přesně to pasuje. Taroty a frnžalica. No tak to je... Nemýlila jsem se, je to frnžalice. Jo. My to tady v Praze pijeme jinak. Já jsem tu len 29 rokov, já nejsem rodila Prazanda, takže tak. Já jsem tu přišla kvůli tomuto mužovi a už tu zotrvávám dlho. Dlho. Člověk se někdy zdrží, nemůže se vybabrat. A někdy se z toho fakt nedá vybabrat. Tak máte to zamíchaný dobře. Takže ano, míchám a pokladajte mi tu otázku, aby som ju vložila energeticky do těch tarotů. Takže, paní Danico, já se vás zeptám. Puste mi tady první obrázek. Bude prezidentem Jiří Drahoš České republiky? Vy potřebujete datum narození, ano, že? Ano, já pracuji. Tak to máte 20. února 49. Ano. Jak to vypadá? Nevyzerá to dobré. Nevyzerá to dobré. Jak to poznáte z toho? No pozrite se, má tu diablika. Má tu diablika. Teraz těžně má bohvějaké pozice. Tomuhle je taky blbě, co to je? To je vyselec, ten vysí dolhovou. No to je oběšenec, aha. Ano. No, tak to... On je, a keď se pozrite se na farby těch kariet, působí to na vás nějak optimisticky? No tahle hoří, tahle paní tady. No to, ta je úplně totální. A to je prítomnost, vidíte? To je prítomnost. A ta je prítomnost. Já, dejte to prý. Další. Tak. Marek Hilšer, 23.3.1976. No, ten je ambiciozný. No, uvidíme, co tam má. Ten to má náděj. Ten tady má prvního blázna, to vypadá dobře. To je dobré, hvězda. Víte, že ten to bude mít poměrně dost volebných hlasů, ale nevyzerá to. Nevyzerá to. A vy poznáte, že někdo má takovou jako dobrou kartu, jo? Ano, samozřejmě. Dobře, zbalte to další. Hilšer taky, Horáček, Michal Horáček.
23.7. No to je váš kamarád, no. Tak ukažte. No. To má pentaku, 5 mečů. No. Tak co tomu říkáte? Víte, že tento má velké šance na uspěně? Jo. Mě tvrdím, že vyhrá, prosím, má velké šance. Má velké šance. Je tato jedna karta toho. Svět, jo. To je posledná karta velké arkány. To je jako uzavřetí určitého cyklu a většinou je to jako v prospěch toho člověka. Aha. Zdá se mi, že toto bude jeden z vážných kandidátů. Dobře. Další. Michal Horáček. Teď máme Otto Chaloupka. 3. září 1960. Panna. Tady má kolo štěstí, Chaloupka, no. Vůz, ale taky to asi ale někam pojede. Ale kam zahrabe, tento absolutně, ten bych podala, že bude na konci. Jo, tady, a co to 4 hole, 9 holí, samý to, hole, no tak. Hole to jako. Další. Vratislav Kulhánek, 20. listopadu, 43. No, ten je zase další taky agresivní. Jo, který, prosím vás, měsíce jsou neagresivní? Každý je agresivní, ale ne každý se tak rozvině, větě? Jo. To, no pozrite se, co robí 73 ročný jako kandidát, no. Dresa někdo, jo. Tak už to mi vypovědá. Podíváme se na něj, Podíváme se na něj, to víte, že na pana Kulhánka. Hoďte to, jak to vypadá, uvidíme. No. Jo, už to hledá. Sedm. Co to je? 7 mečů? No, to je černý jak popel, takhle karta. No, kdyby jsme se bavili, aké má štěstí v lásce, povedala by som, že fajn, ale... Jo, ale že ho má trošku za sebou, ne, to no, štěstí. Ale... S ohledem na věk asi ano, no, ale... No, dobrý, no Kloto nemá takové tím... karty ne, tady. Ne, také to ne. Další. Igor Sládek. Igor Sládek, a... 15. dubna 55. Další beran. Za sebe, no, no to vypadá, že to je ovčí stádo úplně, no. Beraní. Beraní, no. Beraní, všiml jste si, že by tam byla ovce? No, já to je pravda, samý beraní. No. Tak, co říkáte, tak, jako, paní Danico, no. Má pocit, že by na to mal. On má pocit, jo. Ale či se s tím totožňujeme my, vyzerá, že se s tím nestotožňujeme. Tady má smrtku. Má tam smrtku, no. Tady má i tuto velkněžku, která jde dole schodmi, takže nic. Velkněžka jde dole schodmi? No však pozrite se. Jo, jde, no. A do podzemí jde, takže... Ta deprese už ty karty na to. To právě. Další Sládek, další. Nic asi, no. Karel Štogl. Štogl. 1. červen. Á, blíženeček. Blíženeček. Zdušné znamenie. Co? Nevie, či je Jekyll alebo Hyde. Jo, takovej čajíček. Ráno jako, vstává a povie si, čo budem dneska. Jo. Prezidentom alebo tigrom. Jo. Takže pozrieme sa na ňo. Či, podíváme, karty nám řeknou. Královna pohárů, to je jako, že takhle. A pozrite sa, mám pokračovať. No. Poustevník, 9 no. mečů. Prosím mám vás, pokračovat, co tam ten člověk robí? Takhle, tu si... Proč tam nejsem já? No, nic, Štogl, nic. Další. Petr Hanek. Petr Hanek. Možná bude stačit jen nevotáčet teď ty karty. Ten je taky rozmedzový, ten je medzi švihnutý je kozorohom, ale už je do vodnára, ona ani nevie, čo je. Jo, jo. 3 poháry, 4 pentaky. Nechceli bychom těž vykladat tu na lásku. A samý bychom... poháry tady má. No, to jsou láskové karty, no. Tak hovorím, kdybychom se bavili o lásce, to je fajn. Tak je na tom dobře. No, no, ale jo. Bavíme se o prezidentovi a nevidím to velmi. Další. No, tak zatím to kde nevypadá. Kde jste vyhrabal? To máte kamarátov všetko? To jsou... to jsou tady oficiální kandidáti. Aha. To my tady to máme jsou... takovou... No a tak počkejte, aha. To je všecko, jo? To je všecko. A já myslel, že tam bude Miloš Zeman ještě no, taky. No a kde je Miloš? Tak to. Zavolajte ho, prosím. No to já nezavoláme, podíváme se, když se narodil, ne? To no, vám stačí? No, to mi stačí. A já no. Si zatím položím karty. Já vy můžete, když nevíte, když se narodil, už dávat karty? Představte si, že může. Tak já nebudu zjišťovat, když se narodil, když už dáváte karty. Já můžem všetko. Tak to je na Miloše Zemana. To je bláho, tady slunce. A císar, to je kandidát jedna. Hotovo. Nemusíme jít k volbám. Vůbec. Tady je císař opravdu. Ano. A slunko. Aj keď vidíte, to se teraz jako na něho všetko sype, ale to jako je velmi vážný kandidát. Povedal by som, že vážný, jak to víme. Po slovensky povím number one. Wow!
Lindo, chcete něco? Vědět? Jo? Já jenom doufám, že jste podvodnice. Já nemám rád tohleto. Já nemyslím jako, že vás, ale obecně, ale jako, že nemám moc rád vykládání karet a tohleto. Já mám rád, to není vykládání karet, my tady určujeme budoucnost. Já si ji rád dělám sám, takže já tyhle ty věci nemám rád. Můžeme si zkusit, jestli je dobrý, aby chodil takhle Beno Boss? Beno Boss? Ben, jestli může takhle chodit Boss, jestli je to pro něj dobrý. Jako pro něj. Zakládá si kluk, zakládá. Na tom. Zakládá si na choroby v starobě. A já vím, co hovorím. Vecka starenka. A jak jste to tady, jak jste to poznala? Pozrite se, tyto karty jsou o tom, že je tu voda, čiže to znamená... Pane, mohl byste nám dát tu nohu takhle, aby jsme věděli, o čem no. Tak, a teraz pozrite sa na tieto karty ďalšie, ktoré to všetko... Ja to ukážu takhle lidem. Ukážte to tým lidem. To není legrace. To není žiadna legrace. Je no. Tam pouze... Začínalo to takhle, jo. A končí to takhle. Takhle, to už o tom neví ani. A to je, prosím, zase rytier holý a ten má zakrytú tvár. Sedí sice na Pegasovi, ale má zakrytú tvár. A pozrite sa, tu vy to uvidíte, ano. Dole, ta mršina, čo je, je kozolev, ja tomu hovorím. To je lev s kozou hlavou. Víte, že mám pocit, že je taky bosej? Já jsem si to těž myslela tak trošku. A pozor, tohle je blbá karta? Ne, je to blbá, ale skutečně, keď se týká zdravia, keď se díváme z hlediska zdravia, tak tuto právě vyvolává různé také, například si vzpomenie na mě možno za 30 rokov, že jsem mu povedala, že ak si vzpomenie vůbec, a že ak mu to ještě zdravotný stav dovolí. Jestli bude jako friško. Ano, či bude wow. Jestli bude wow. Takže tam si potom vzpomenie a povie, prečo toto, a si nespomeně, že v mladosti takto si hazardoval so svojimi A můžeme nohami. Si zkusit podívat, jestli je dobře, že já nosím boty? No, to je určitě dobré. Jo. To jako... Zamíchejte já, to. Já si nevím představit, že vy v bandím přijdete bosí. No a podíváme Albo se, jestli jsou boty pro mě, boty s ponožkama dobrý. Boty s ponožkama, značku chcete těžit? Ne, jestli je to pro mě dobrý. Zašlo to 6 holí. Hodné, ano. Paže mečů. Ano. Tohle tam měl on tak. A tady máme zase toho blbečka. Zase toho blbečka, ale pozrite se, keď si budete opatrovat svoje urogenitálie. Já jsem se ptal na nohy. Ano, ale... Jamo souvisí s tou druhou časťou nohou. Jakou vy to berete jako třetí nohu? Třeba. Ale teď vás zebe, no. Čo máte problém? Nečuráte. Když mě zebe. Ano. Čo zase? Mladá holka neví, co dí. Neví vůbec. Co dí. Ale když mě zebe, že nečůra. Ano, lebo se vám prechladne toto, čo se vám má čůrať. Ale kam jste se to dostala s těma... No od těch noh je to strašně blízko. Ale já jsem se ptal, jestli je dobrý, že nosím boty s ponožkami. Ano, samozřejmě. Můžete mi říct výsledek? Ano, of course. Dobrý. Wow. Dobrý. A chcaní si probereme na něco příště. Danica Samková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.